Ahojky krásky, vítáme vás u dnešního videa. Strašně dlouho jsme spolu totiž netočili, tak už by to jako chtělo zase video. Je tady teda rozbalování brandu z boxu za srpen. No, teď se čeká, co to je vyleze. Srpen, že jo? Tak. Takže skrbiček. A co jsi pro nás přichystali teď? Co to je? Já nevím. Tak, to vlastně nevím. Ne, začni ty. Dobře, protože já tam vidím něco moc velkého. Hele, to je úplně nějaký retro pudding. To jsem viděla někde, že to vyráběli někdy za socialismu, nevím. Takovýhle je to od Amilonu, tady ten pudding s příchutí čokoláda, višeň. Mňám, exkluzivní retro edice na trhu od roku 1912. Tak to už je asi trošku dlouho. No, tak to jsem zvědavá, jak to bude chutnat, jestli to bude nějak rozdílný od obyčejného pudinku, co vyrábí se dneska. Já myslím, že to bude úplně stejný, jenom to má retro obal, ale jsem na to zvědavá. Tak, já si tady vytáhnu tady ty dvě. Takže máme tady známou značku Pedro, jsou to pendreky a takový ty, tady to je taky jakýsi pendrek, tu ty fruty, takový ty barevný, ty proužky. Ty kyselý, ne? No, taky proužky a tady mám... Tady mám Pedro kola, to jsou klasický pendreky kolový. No. A tady jsou ty proužky, tak ty si chceš ochutnat. Ochutnáme to dvě? Chceš ochutnat? Jo. Malá ďoura, to všichni vytáhne. Akorát. Ne, malá ďoura, pojď malou. Kdej půlku. Hej. Hej. Nemáš větší. Pedro má dobrý bombony. Měli jsme aj takový ty... Žvěkačky s tou točkou jsou známý od Pedra hlavně. To jo, ale myslel jsem, jako, co jsme měli mít od toho Pedra takový ty bombonky, jak jsme měli takový ty kostečky, co se dávali do těch přístrojků, takový to, jak se to vždycky vyjela. To nebyly Pedro. No to nebyly Pedro, ale byly tam taky takový ty bombony. V tom Pedru, takový ty kulatý. To nevím. No kupovali jsme si... Ty jsou moc dobrý. Kupovali jsme si oba, ale dáš si, víš. Jo, nevím. Jdem dál. Pak tu máme ještě další Pedro. A jsou to takový nějaký takový žvíkací bombonky. Smajlíci. Se smajlíkama. Veselý špuntíci. To se jich tady, veselý špuntík. Tak si dáme špuntíka. A to už si můžeme dát tady ty kluky. A to mám všechno od Pedro. Dobře, no. Dneska budeme mlsat. Nemáš ty nůžky? Špuntík je na jedničku. Špuntík je na jedničku? Mhm. A tu ty fruty myslím, že bude taky na jedničku. Sedím, že s tím vůbec něco nůžky, ale jsou to pravácké nůžky. Pravácké nůžky. Jak jsem to udoloval. Jsi ne, tak jak... Je, ty krásně vodil čuchni. Tady to můžeš... Nějak... Okay. Mám? Vem jeden. A co já? A myslím, že si vezmeš z druhé strany, jsou dobrý. Ne. Hej? To mám dobrý. No, není dobrý. To jsou sladoušky za ně. A není kyselý nic. Já jsem říkala, že právě takový ty kyselý. Tak ty proti jsou větší ostat. A tak ten prášek na tom, víš? Ten prášek většinou je jenom cukr. Ten není kyselý. A tak dělej i ty kyselý. Ber dál. Tak, máme tady mini rybky. To jsou takový klasický rybky, já nevím, jak se dávají na Vánoce, Velikonoce, takový ten set. Tak jsou to jenom... Takový ty k televizi, takový ty sušenky, já nevím. Ve tvaru rybiček. Vždycky bývá takový ten set od Bohemia, kde jsou kolečka a rybičky preclíčky, a preclíčky, já nevím, co všechno, tak tady jsou rybičky. Něco podobného. Mám to rozdělat? Jo. Neříkej, že... Když jsi nezvyklá, tak moc jíst z toho bytova. Taky moc dobrý. Jen to snímám moment.
Takže já si beru nějaký... Nějaký, to jsem tu měl. Harbo Pure Ananas Juice. Takže nějaký ananasový juice, 100%. Nefiltrovaná šťáva. Která se vyrábí z přímých lisovaných, z vysoce kvalitních perfektně dozrálých plodů. Ananas. Fuj, ananas. Víš, co mi to chutná? Nálev na ten ananas. No, přesně tak. Ale to já můžu. Takže si to klidně vypiju. Tak si to vypiju. Protože pro mě tady zbylo zase jediné, co tady vždycky bývá. Pivo pro medvědy. Mám tady. Pivo pro medvědy, je to ne? No vidím, že by... No tady máš. A jo, jo. Beer. Medvědí pivo. Medvědí pivo mám tady. Medvědí pivo, myslím, že to je klasický pivo od toho Harboje, co udělalo tady tu limonádu. Klasický pivo si myslím, nevím jako... No ochutnávat to nebudem, tomu to říct. To právě, že nemůžu. A já pivo nepiju. Je to prémiový ležák, takže... Mhm. Takže asi ležák, klasický. Jo, plechovka za 37 korun. To jde? Tak, já jdu dál. A je tady Nestlé Fitness a celozrné cereálie. Vypadá to moc dobře, takže to asi určitě ochutná. Já si to budu teďka dát asi na snídaní nebo to. Jo, no. Jsou to takový nějaký jakože lupínky. Něco takový. Myslím, že lupínky. No, ani si vám už kam tady tak. To je vypočítaný. Jo. Ta loďka taky byla vypočítaná. Ne. ty jsou moc dobrý. Ale to jsou takový suchý, ne? Úplně. Ale oni jsou takový lepší než suchý. Nejsou tam ty medový takový. Nejsou medový, nevím co to je. 30% méně cukru. No, prostě něco ale pro holky. Ale jsou strašně dobrý, no. Něco, je to chutná. Něco pro holky, já mám rád radši takový čokoládový a... A takový různý kuličky čokoládový a různý si nimi nic čokapika, já nevím. Já taky, ale tohle mě chutná. Ty fitness to jako moc pro mě není. Tak dál. Tak dál, no. Jelikož nejsem kuchař, tak jsem si myslel říct, co není pro, do kuchyně. Takže máme tady... máme tady maliny a citron, čaj do kuchyně. Jde studený nebo teplý. Jo, to už jsme tady jednou měli něco o tom Megafitu. Myslím, že jsme měli nějaký grapefruit nebo něco no, takového. A tak teda od Megafitu máme teda maliny a citron. Je to čaj, vlastně, že se to může udělat i studený iced tea a udělat si teplý čaj na zimu pěkně. Jo, tak ten si vezmu si do práce. Tak ten si vem. Jo. A jelikož nejsem kuchař, tak tady přichází poslední věc do kuchyně. Takže jsou tady grunt omáčky, je tady svíčková a kuře na paprice, to se nedokážu představit, že bych jedla něco z toho. Redukujo, do vaničky. Zase redukujo. Já nevím, já se toho trošku bojím, tady těch redukovaných omáček. Mně to přijde totiž tak jako samý Ečka a všechno, nevím. Ale jo, třeba to ochutnáme jen tak jako na zkoušku, protože jako k čemu by nám to tady doma leželo, než tak ochutnáme to, že jo. Takže třeba to bude dobrý. No a to je teda z tohohle brandu boxu všechno. Já mám pocit, že teda tentokrát jsem fakt nadšená, konečně tam dali něco sladkého. Já jsem na to sladký a udělali mi radost snad jako úplně se vším, kromě piva. To já nepiju. A jinak jako fakt super vyhodnotím teda na jedničku no, tentokrát. Taky parádní, myslím, ten hlavně ty pendraky Pedro. Jako ty Pedra jsou super víno. To bylo jako vynikající. Takže tenhle box hodnotíme suprově. Jo. Takže my se s vámi těšíme zase u dalšího videa. Tentokrát už to nebude jako denně, jo? Jste si teďka zvykli. Ale zase... Časem zase natočím určitě něco. Takže mějte se krásně a zase příště. Ahoj!